Zdravím lidi, tady Vinny a vítám vás u 24. dílu z mé série ze hry Minecraft. Konkrétně single playeru. Tak jsme tady u Aslana. Vlastně u jeho nohou. Tady ho máme, krásnýho našeho lva. A dodělal jsem za kameru ten vstup do té naší našeho skladovacího prostoru, než jsem tady napsal. Jinak bych to byl schopný zapomenout. Doufám, že jsem to ještě neukazoval, ale myslím si, že ne. Dnešní díl se budeme věnovat slepičí farmě, protože mě už tady to, co mám v ruce, ty stejky už nebavijou. Chudáci kravičky, že taky pořád je zabijím. A chci to pestřejší stravu, takže uděláme si farmičku na slepičky. Automatickou. Trochu jsem si googlil a na YouTube jsem našel jedno zapojení. A to se teďka pokusím postavit. Tak, vezmeme si nějaké bloky. Tady už nebudu potřebovat nic. Tak, vajíčka, nemáme jich zrovna nejvíc, jo, vidíte, kolik mám stejků a kolik mám to ostatního jídla, jenom 6. Nějaký redstone budeme potřebovat. Stek může stačit, komparátor, repeater, a jeden dispenser bude stačit, redstone, jo. Tak. Co potřebujeme dál? Potřebujeme vlnu, aby jsme mohli udělat koberec, ale mám málo vlny, takže si pomůžeme tím, že složíme tady ty stringy a z nich uděláme koberce. No, více, že potřebujeme, ale tak vidíš. Tak, semínka nějaký máme, dva steky, to by mohlo stačit. Přemýšlím, co ještě potřebujeme. Sklo. Sklo se nám bude hodit. To máme tady. Vemu si zelený a i obyčejný, aby jsme to mohli porovnat. Nebo ne, použijem zelený. Vlastně zelená je hezčí. A... Až bychom vzali něco na ozdobu. No, to možná potom. Tak, máme doufám všechno. Nerad bych se zase vracel zpátky. Tak, karpety, bloky. Jo, ještě potřebujeme určitě nějakou truhlu. Jedna by mohla stačit, a radši se vezmeme 3. Pro jistotu a... Aha, potřebujeme... Jo, takže ty truhly se vezmu všechny. Zaběhneme se do kovárny. Potřebujeme železo. Jo, jinak v tom minulém díle jsme vyfejlili z toho siltače a já se proto pořád pokouším vylovit tady tím tohle udicí furt nějakou knížku a doufám, že tam bude ten siltač. Zatím jsem vylovil jenom tady ten tripwire, boty a string a hromadu ryb. Ale za kamerou, pořád když mám chvíli čas, tak vždycky lovím. Snad se mi to podaří. Tak, to vyjdem do kovárny pro železo. Uděláme si... jak se to říká, hopry. Tak, železo máme tady nějaký. Crafting máme schovaný tu. Tak, kolik nám to dá, když to uděláme takhle? 10 bude bohatě stačit. To železo možná... Taky si vezmeme pro jistotu, ať máme něco. A... Teď jenom najít nějaký pěkný místo na naší slepičí farmu. Říkal jsem si, že to mohlo být někde tady. Tady s těma budovama, ale ty slepice dělají hrozný kravál. Takže jsem přemýšlel, že to dělá někam na okraj naší báze. Že by jsme tady za ty naše skleníky. Tady už jedna slepice je. Dropla vajíčko, nebo nedropla. Vypadá to, že ne. Škoda, máme jich málo. Tak. Nějaký to místo by to chtělo najít. Že by tady za kravičkama něco mohlo vzniknout. Tady takhle. By nám to moc nerušilo náš krásný výhled na odběratlovník. Tyjo, fakt nevím pořádně, kam bychom to mohli prásknout. Každopádně bude noc a v noci se zrozují příšery. A ty nás chcou zabít, takže by to chtělo se rychle rozmyslet.
Možná bych to mohl zkusit udělat nějak takhle. A tady vlastně vedla cesta k tomu. Jo, to se mi líbí, to je dobrý nápad. Tak. Na noc vyzerajeme, takže se vyspíme. Jsme s tebou počítali, že zapadneš ty slunko jedno. Tak. Tady se trochu vyčistíme. Potřebujeme vlastně místo 3x6. A na výšku myslím 5, takže vlastně to bude trochu vyčohovat z toho kopce. Což by nemělo vůbec vadit. Tak, použijeme stavební bloky. Jinak ten lidi bude asi bez nějakého timelapsu nebo něco, bez nějakého střihu. Chtěl bych natočit normálně klasický jeden díl. Ten poslední díl ze série, co jsem vydal, tak byl taková opravdu velmi, jak to říct, šílená vystřihovánka. Jsem díl stříhal, než jsem natáčel ten díl, takže to nebylo zrovna moc příjemný. Tak, 3, 4, 5, 6, jo, to by mělo být. 7 to máme, že? Tak nevadí, nevadí. To se potom upraví. Začneme takhle čistou, do té povede jeden hopper. Kolem toho budou bloky. Všude. Tak mohli jsme se trochu namixovat. Tak. Ať to není z jednoho materiálu všechno, ošklivý. Tak, tady bude. A už jsme zapomněli na první věc. Tak já si pro ně musím rychle zaběhnout. Je to vlastně half slap. Takže... Takže tak. Já věděl, vždycky něco zapomenu, takže... Musíte se mnou trochu trpělivosti. Tak. Half slapy máme tady. Ty vlastně tady chcete moc velký bordílek. Tady dáme ten kobl, vezmeme si hlavslaby a vrátíme se zpátky. Hopsa, hejsa, hopsa. Jinak na mail jste mi napsali, jak se dostat na server, na Emeril. A odepisoval jsem vám, že já o to vlastně nerozhoduju a že vlastně musíte projít přijímacím tím řízením. Takže jen takhle. Jsem v rychlosti odbočil. Tak. Tak, potřebujeme ten dispenser jediný, který máme. Bum. Směrem sem. Teďka ten half slap. Bum. Jo, sem se vlastně budu ty slepičky líhnout. Tak, použijeme tyhle bloky. Zapojení potom vypadá takhle. Není vůbec složitý, když jsem se naučil já. Tak. To se to vlastně vyplní celý ten prostor jenom redstonem. Můžeme se to otestovat. Jo, tohle musím v tom druhém módu. Když sem hodím třeba stack tady toho. Ha. Moment, něco je špatně. Jo, jsem šikovnej a trochu jsem tady prohodil, takže tohle patří sem. A ten redstone sem. A už nastřílí, tak paráda. Tady ten hopper by nám měl rovnou chytat, jo, parádička. Tak, jsem opravil. Teďka se tady tohle celý vyplní blokama a tady se dají 3 hoppery. Jeden směřit si do ní a zbylí 2 do těch předních hopperů. Tak. Zase bloky. Já jsem si bloků vzal fakt málo. Dobře já. Tak tady je místo pro naše koberce. Tady budou stát ty slepičky, které budou líhnout vajíčka. Tak tohle máme. Šup. Jo, tady si to vlastně uděláme. Rychle než to vyteče.
Trochu nám tady spálí trávu, nevadí. Sklo, aby nám ty slepice nepadaly do té lávy. Tak, zapojení máme. Teďka se to tady jenom vlastně dovyplní těma blokama. Udělá se místo pro ty slepičky. Tak. Ještě vlastně jedno. Šup. A to je víceméně celá farma. Teď už jenom potřebujeme naházet slepičky. Teda vajíčka. Doufám, že se z nich vylíhne hodně slepiček, protože vajíček máme málo. Tak, no tak. Tak tři slepice, to teda nic moc. No, tak to jsem... to jsem zeslonil. Nevadí, čtyři. Pak si roznožím těma semínkama, který jsem vzal samozřejmě. Tak, ne. Ne, proč nepadáš tam, opadáš ven. No, nevadí. Tak, další vajíčka. Musím radši pomalu klikat, než... promiň, kuřátko, nechtěl jsem. Tak, poslední. Těch slepiček tady bude mít opravdu hodně málo. Tohle bude teda asi trochu díl. No tak jak jsem říkal, že to bude díl asi bez střihu a bez timelapsu, tak asi bez toho neobejdem. Já teďka asi chvíli za kameru počkám, až vyrostou, pak je roznožím a pak uvidíme, jak ta farma funguje. Doufejme, že funguje. Tak a slepice farma je hotová. Konečně tam máme i hromadu slepiček, který produkují vajíčka, který se vystřelují do tady té spodní zabijácké komory. Vlastně jakmile tady ty slepičky vyrostou, tak se dostanou do té lávy, umřou a tady ta bedna pojme to, co z nich spadne. Jak můžete vidět, první dvě opečený masa už nám spadly. Tady mám tady ještě semínka, který má rozmnožit ten vršek, aby nám padalo víc vajíček. Tady bylo víc slepiček. Tady jsou nějaké nápisy. Hlavní je tady ten dvojitý VPK. Znamená vinnýho pečený kuře. Původně jsem chtěl napsat KFC, ale nechtěl jsem nějak to. porušovat nějaký ty práva. Jinak z vrchu ta farma vypadá hodně jednoduše, ale líbí se mi. Stále se jenom otevře, nakrmí se a pak se zase zavře. To je celý. Tady jsem dělal takovou střížku, aby když tady třeba bude člověk vybírat, tak aby nemokl. Že jo, když bude pršet, tak se tady schová krásně. A tady jste kamhle vidět, jak to vystřelilo to vajíčko. Obod jsem zakryl jen takhle těma schodama, aby to nebylo vidět. Takže nic úplně special, ale účel to plní, takže tak. Během čekání jsem si tady vytvořil takový malý rybářský post. Tady jsem ulovil. Jo, hromada ryb. Dokonce se mi povedlo chytit i tady tu misku. Talíř, nebo jak to říct. A dokonce jsem tady tím fishing rodem ulovil tady ten druhej a mě jsme štěstí padl nám, vydali jsme z vody skoro nerozbitej hodně dobrý luk, který možná budu používat brzy, tak jsem na to jenom chtěl ukázat, co jsem nachytal během toho čekání a ještě jsem chtěl udělat jednu věc. Jo, tady pod těma kobercama je svítící vampkin, takže v noci tady to bude osvícená. A chtěl bych to udělat vlastně kolem celé naší vesnice, kolem celé báze, jo, tady mám už vlastně pumpkiny, ale nemám ještě dost zeleného barviva ani vlny, nemám dost vlny, abych to prostě pokryl, takže jsem to tady jen tak naházel okolo. Takže když tady jdu v noci, tak na mě přiběhne hromada zombíků, skeletonů a jiných příšer, takže jsem se rozhodl to osvítit, takže jeden z dalších našich projektů. Já už jsem nějak rozmyslil nějaké ty svítící dýně, ale potřebuju hromadu vlny a hromadu zeleného barviva. Tady přibyla další věc, takzvaná zeď úkolů. Tady jsem napsal pár úkolů, které mě napadly jen tak narychlo, který bychom se mohli v příští hle věnovat. A vám dávám teďka možnost hlasovat, co byste chtěli vidět, v jakým díle, v příštím nebo tak. No, je tady třeba objevování nových území, takže koho baví se sledovat, jak objevují nový území a hledám věci, nějaký spawnery a tak dále, dungeony. Takže jedna z možností, druhá je stavba, dva otazníky schválně,
pro vás, abyste mohli dopsat třeba, že chcete, aby postavil, já nevím, domek, nebo mlýn, nebo pekárnu, nebo já nevím, co takového. Takže prostě pro vás. Tady jsou věci, které bych asi měl udělat co nejdřív, protože farma na obilí je docela důležitá a z toho malého kousku vždycky vyprodukuju takový malý množství obilí. Navíc jsem teďka při rozmnožování těch stapiček, jak si vypotřeboval všechny semínka, takže i zároveň farmu na semínka by to chtělo. Co tu máme dál? Rozmnožit vesničany a založit vesnici, jo, to mám tam ten dům s těma duchocema, který bych rád rozmnožil a měl jich víc druhů. Ideálně všechny. Ovečky a rozmnožit, to stejný s prasatama, vůbec nemám. Ovce bych právě potřeboval kvůli té vlně. Ideálně obarvit je na zelenou a těžit zelenou vlnu. To by se mě opravdu hodně hodilo. Tady je ten náš nikdy nekončící selektor šanůžky získat. Tohle, ale já jsem schválně až na konec a dozadu a dolů a úplně bokem. A tady máme slime farmu. Se slime vlokama bych taky chtěl stavět a využívat je, takže bych potřeboval vyrobit nějakou slime farmu, takže můžete hlasovat pro slime farmu, ať vytvořím co nejdřív. A tady je to osvícení té naší vesnice těma dýněma, co už jsem teďka zmiňoval před chvílí. Já jsem takhle vytvořil takovou krásnou černou tabuli. Není úžasná, ale je. Tak, člověk se musí pochválit aspoň sám. Tak, co jsem ještě chtěl říct, nebo ukázat ti? Schválně jsem řekl ještě na ty slepičky, kolik to vyprodukovali za tu dobu, co jsem tady povídal. Jinak na Wikipedii Minecraftové jsem se dočetl, že slepičky vyrostou jedna za 20 minut, jo, to je zrovna nahoří. A pět masa vidíte, takže tři přibyli za dobu, co jsme byli pryč, což je paráda. A jo, jak slyšíte, dělají hrozný kravál, ale naštěstí mám hodně bokem od všech ostatních staveb, takže myslím, že ideální místo pro naši farmičku pečených kuřat. Jen kdyby si měl někdo nějaký vtipnější nápad na věc, tak lidi můžete napsat a já to předělám. Jen tak mi to napadlo, jak jsem tam napsal. Tak, stěžíme si dýně, to dělám teďka furt, protože budu hodně potřebovat na to osvícení toho okolí. Zatím jist tak moc nemáme, ale už se tady něco hromadí trošku. Melony nechám růst, tolik stýzet nepotřebuju. A vypadá to, že v tomhle díle už jsme asi skončili. Já se ještě nepodívám na to ceduli. Já osobně bych asi začal tou farmu na obilí, nějak bych to zvětšil, nebo bych už dal nějakou poloautomatickou. Možná v příštím díle už si ji dočkáte. Tak jo lidi, doufám, že se vám tenhle díl líbil. Nezapomeňte nechat like, za každý like budu opravdu velmi, velmi, velmi rád. Takže lajkujte. A samozřejmě odebírejte, pokud se video líbilo, videa budou přicházet dál a dál. Bohužel po novém roce těch videí bude, teda bohužel, spíš boudík, po novém roce těch videí bude bývat víc. Teďka do Vánoc je v práci moc velká hodnička, takže teďka nestíhám točit. Ale to se brzo podá a už to nebudu zdržovat. Takže jo, uvidíme se příště a nazdár.